Vítejte u streamu o počítačích, toto je stream o počítačích číslo 99. Za normálních okolností bych nevěděl, koliká to je stream o počítačích. Hej, Trintín, 250 Kč, tak jsem zvedal na novej web. Hned se k tomu dostaneme. A právě to vím, že 99 před příští je 100, což je tak kulatý, že to vnímám. A říkal jsem lidem při nějakých minulých streamech, že by bylo zajímavý udělat ten stream trošičku jiný, tak jsem přemýšlel, co by tak mohlo jít udělat, a vymyslel jsem, že uděláme představení nových stránek. Ty stránky ještě nejsou hotové, to je důležitá informace. Takže já zase projdu všechny body a potom se zastavíme u jednotlivých bodů a nakonec budeme odpovídat na dotazy, které budou v chatu. Takže pište zatím dotazy do chatu. Takže informace číslo 1, to už jsem půlku říkal, jinak, ono je to teď i na webkamerou napsaný, že je to takový, že pokud mě chcete podpořit, zároveň na tom něco můžu vydělat, zároveň vy můžete získat předběžný přístup, tak pokud donatnete 250 Kč nebo víc, tak vás pozvu do příštího streamu o počítačích, který nejspíš bude za 3 týdny, takže já bych to viděl, že třeba za 2 týdny vás pozvu na, respektive vám pošlu těm který se tohleto budou týkat, pošlu odkaz na ty nové stránky, které se momentálně testují. S tím, že na tom příštím streamu o počítačích ty stránky nějakým způsobem ukážu víc a všem. Takže nemusíte se bát, že by to byl totální paywall, je to prostě předběžný přístup. Pokud o to máte zájem, tak můžete. Dále aktualizoval jsem konfigurátory, především jsem aktualizoval intelácký konfigurátory, Xeonový konfigurátory, neboli jsou serverový procesory, a taky jsem aktualizoval procesory intelácký mainstreamový, který jsem sice už do sestav dával, ale ještě jsem do téhle doby neměl aktualizovaný konfigurátory. K podrobnostím se dostaneme. Potom jsem taky na Facebook dával fotku, to je ona. Když tak vykřičník Facebook, tak tam se můžete podívat. A dával jsem hlasovat, co si myslíte, že je tohleto za kartu, na pohled. Nešlo o to uhodnout správně, co to je, ale šlo o to na první pohled, co byste řekli, že to je za kartu. Tak lidi hlasovali, tak se podíváme, jak to dopadlo. Další věc je, že jsem, tuším, že loni nebo na začátku letoška, říkal, že od tohoto roku plánuji dělat nový trička každý rok. Tím pádem letos jsem ještě neudělal, takže do konce roku bych chtěl, aby byly hotové trička. Dával jsem na Facebook výzvu, aby lidi posílali nějaké svoje grafické návrhy, s tím, že grafický návrh, který vyhraje, tak ten navrhovatel dostane až 3 trička. Až 3, to znamená 3, pokud je bude chtít, pokud řekne, že chce jenom jedno, nebudu mu vnucovat 3. Tak zatím přišel tak nějak jeden návrh. Ještě tentokrát nechci ho ukazovat, zatím to bude spíš jenom výzva, aby i ostatní lidi se zúčastnili, to když tak příště podobně s těma stránkami vyřešíme. Potom nějaké informace o Windows 11, informace o samostatných grafických kartách Intelu, o Alder Lakeu, což je mainstreamový Intel, který přijde pravděpodobně koncem roku, o nových Xeonech, který pravděpodobně přijdou koncem příštího roku nebo ještě o rok později. Nějaké informace o nových Ryzenech, nějaké informace o nových Epicách, v zásadě žádné nové informace, ale čím dál tím víc se to začíná potvrzovat informace, které se nedoposud, a to je tak nějak všecko. Takže já teďko všechno projdu, zopakuju a bude. Vy zatím pište dotazy do chatu, napravo nahoře je odpočet, těch zhruba 42 minut, co teďko vidíte, takže potom pokud ještě v tu dobu budou nějaké otázky v chatu, tak potom nastavím subscriber only mode, to znamená, tam je hlavní motivace, aby lidi už přestali psát otázky, abychom to nějakým způsobem pomalu ukončili. Takže, jak už jsem říkal úplně na začátku streamu, příště bude nějaká ukázka nových stránek. Pochopitelně tento vzhled stránek je už hodně překonaný. Řekl bych, že původní návrh těch stránek byl někdy tak v roce 2008, nebo jsou dejme tomu 13 let starý, došlo tam k pár vzhledovým úpravám, ale skutečně jenom pár, jinak se pracovalo hlavně na backendu,
což normálně lidi nepoznají, ale lidi na první pohled poznají vzhled a chystají se nějaký nový funkce. Pokud se budete chtít vyzkoušet, tak tadyhle, jak už jsem říkal, můžete donatnout 250 korun a pokud to uděláte, tak před příštím streamem o počítačích, odhadu třeba za 2 týdny, dostanete na e-mail odkaz na ty nové stránky, ty se budete moct prohlídnout a i budu rád, pokud mi lidi, kteří si tohleto vyzkouší, dají nějakou zpětnou vazbu, třeba, že objeví nějaké chyby, že něco špatně funguje, nebo budou mít nějaký nápad, který tam momentálně není zakomponovaný, který by mohl být dobrý. Takže tak. To, co budu ukazovat na těch příštích stránkách, tak to bude jenom vzhled, nebudu tam ukazovat přímo webovou adresu, aby tam lidi zbytečně nechodili. Pořád je to ve vývoji. Takže Xeon Ice Lakey v konfigurátorech. V zásadě jsou tak nějak 2-3 konfigurátory, který tady mám, který se týkají Xeonu. Jedno z toho je ten Dual Xeon konfigurátor, potom je tady 4 grafický Xeon a potom je tady 10 grafikový počítač taky s Xeonama. Počítače s těma Dual Xeonama, to jste určitě nějaký viděli, když se podíváte tady na YouTube. Křičím YouTube, tak tam jsou videa ze sestav, který jsem stavil, tak já bych řekl, že třeba jednou za rok, jednou za 2 roky natáčím nějaký video z 2-procesorových počítačů, tak tam právě jsou takovýhle nějaký Xeonový, tak tohle to jsem aktualizoval. Rozdíl mezi Ice Lake Xeonama a těma dosavadníma Xeonama, což byly v zásadě Skylake ještě Xeony, tak myslím, že Skylake, doufám, že nekecám. Tak hlavně ten, že došlo k úplný změně soketu. Doposud byl soket, já si ty čísla furt nepamatuju, 3647 a teďko je novej soket 4189. Mám pocit, že jsem to trefil správně. A kromě toho, že tam jsou úplně jiný procesory, tak je tam taky výrazná změna podpory technologií pro ostatní komunikaci. Takže tyhle ty nový Xeony, které jsou teďko v konfigurátorech, podporují DDR, teda podporují PCI Express 4.0, mají víc procesorových jader a mají i víc PCI Express konektorů a mají i víc PCI Express linek a mají i víc paměťových kanálů. Tohle to jsou teď 8-kanálové paměti, doposud to byly 6-kanálové paměti, takže tohle to je velký krok dopředu po všech stránkách. Když se koukne na tenhle ten 4-grafikový Xeonový konfigurátor, tak já mám pocit, že do této doby tam to podle mě byla konfigurace, která měla 2 Xeony a 4 grafické karty. Nenašel jsem úplně základní desku, která by šla osadit do normální počítačové skříně a zároveň tam byly 2 procesory a 4 grafické karty, tak jsem tam dal jenom s jedním Xeonem a asi největší změna, ke který došlo, bylo tadyhle u toho konfigurátoru s 10 grafickými kartama, protože doposud tam byly, schválně, jak se to jmenuje, vykřičník GPU server, jmenuje se to takhle ten příkaz, vypadá to, že jo, vy to v chatu máte, já to když tak otevřu, schválně, hop, kopírovat. No. Tak tohle je sestava, kterou jsem stavil před kolika lety, před 3 lety, zhruba něco takového. A byla to právě sestava s 10 grafickýma kartama a už tehdy, kde uvidíte 10 grafických kart, a tohle je asi nejlepší. Už tehdy to byla sestava, která měla podle mě o jednu generaci jakoby zastaralý procesory, protože s novějšíma procesorama, hele, dokonce to je s titulkama, protože s novějšíma procesorama tehdy tato konfigurace ještě neexistovala, ale v současnosti už existují tyhle ty konfigurace s několika novějšíma procesorama i na architektuře AMD, tak jsem to aktualizoval a je to snad o 3 generace novější teďko, takže tato nová konfigurace, kterou právě tady máme v konfigurátorech, nabídne i výrazně vyšší procesorový výkon, pokud o to člověk má zájem. To
jsou tak Xeon Ice Lake konfigurátory. Druhá věc je ta, že jsem aktualizoval ty mainstreamové intelácký sestavy, což se týká tady z toho náročný hraní Intel a nejvýkonnější herní Intel. A jde tam o to, že jsem nahradil Cascade Lake, já už se vůbec nejsem jistý, tak jsme Comet Lake Intely jsem nahradil Rocket Lake Intelama. Tam není zas tak žádný velký rozdíl. Hlavní rozdíl je ten, že Comet Lake doposud měl maximálně 10 procesorových jader, zatímco novější Rocket Lake má maximálně 8 procesorových jader, ale abych nabízel nejnovější procesory, tak jsem to změnil, tím pádem Intel teď jako maximum nabízí 8-jádrový procesory, zatímco AMDčko na mainstreamu umožňuje osadit až 16-jádrový procesory. Takže já bych to shrnul tak, že tenhle ten herní intelácký počítač je skutečně prakticky jenom na hry, zatímco na tom AMDčkovském herním počítači, pokud tam dáte... To je zajímavý, počkej, já se pak budu muset kouknout, proč je ten novější Ryzen levnější, tohleto je podezřelý, to je asi nějaká chybička. Každopádně tenhle ten 16-jádrový procesor je už tak mocný, že úplně bez problémů zvládne veškerý hraní a zároveň streamování a střih videa a různý další výpočty. Ale jenom abyste věděli, že jsem aktualizoval tyhle ty konfigurátory na to nejnovější, co je k dispozici. Další věci, které jsem udělal a ty jsem ani moc nezmiňoval, je například to, že jsem zařadil nový tyhle ty, no už to nejsou Quadro, ale RTX A4000. Už doposud jsme měli zařazený A5000 a A6000 a teď relativně nedávno se staly dostupnýma i tyhle ty RTX A4000 a to zvyšuje, a už se teďko nepamatuju z hlavy, ale něco jako o polovinu nebo něco takového zvyšuje výkon proti dosavadní generaci RTX 4000, takže ten nárůst výkonu je tam celkem dost obrovský. Ještě by teďko měly přijít na trh RTX A2000 grafické karty, ty jsem ještě neviděl úplně dostupný, ale počítejte taky s tím, že jakmile začnou být dostupný, tak to je taková spíš nižší třída, takže ta jeden z místo Quadra P2200, tak tam bude najednou Quadro RTX A2000, takže to bude zase obrovský výkonový skok pro tyhle ty profesionální grafické karty. Co bylo na Facebooku za grafickou kartu a výsledky? Takže toto je ta grafická karta. Já jsem mimochodem někdy, kdy to bylo, teďko někdy během tohoto týdne jsem streamoval Path of Exile. Pokud to náhodou někdo nevíte, vykřičník Jan Prusák. Na Twitch TV / Jan Prusák mám herní kanál a mimochodem je tady jeden z odkaz i na YouTube, jmenuje se to XCOM Let's Play, nebo XComputers Let's Play, nějak takhle se to jmenuje. Já bych řekl, že když vyhledáte návod Path of Exile, tak mě tam najdete. A tam streamu, takže pokud to někdo chcete followout, můžete to followout. A tam mi právě někdo říkal o tom, že bych mohl přidat možnost na YouTube dát něco jako členství se to jmenuje, nebo něco takového. Hey, Red Dog, díky za follow herního kanálu. Něco jako členství a v zásadě to je obdoba subscribe na Twitchi. Na Twitchi je follow, který je zadarmo a subscribe, který je placený. Subscribe vám dává nějaký základní výhody, typu nějaký emotikony a tak. A na YouTube se to jmenuje trošičku jinak, tam je subscribe to základní a členství se jmenuje to, co je placený. Tak právě někdo mi říkal, že má malej kanál na YouTube a přesto má možnost zapnout tohleto členství. Tak když jsem se na to koukal, tak kromě toho, že to tam po mně chtělo, abych tam nahrál, jak se to jmenuje, kdo je tady nějaký follower a má, kdo jste subscriber na Twitch, napište něco, vy jste, tam je problém, že oba dva subscribeři, který tady vidím, tak tady má first. Petro, napiš něco, nebo nějaký jiný subscriber, napište něco. Každopádně jsou tady, takhle ještě něco napíšu. Jasně, tak už to jde. Tak teďko je tady takový Xko. Ještě tam jsou nějaký hvězdičky, což je jedno. Ale je to takový Xko. A tyhle ty obrázky jsem se snažil někdy včera najít. A nenašel jsem je v počítači. Každopádně, když jsem prohrabával celý počítač, abych to našel, tak jsem se právě dostal k tomu, že jsem zjistil, že nemám ještě aktualizovaný Xeony, no tak celý včerejšek jsem nakonec místo začínání tvorby členství, tak jsem věnoval Xeonům.
A k celému tomu jsem se dostal tak, že tam při tom členství jedna z možností, co jsou odměny pro tyhle ty členy, je, že můžou dostávat nějaký zákulisní informace, řekněme, takže můžou dostávat třeba nějaký fotky, co se děje zajímavého, nebo nějaký třeba speciální videa, nebo dřívější přístup k videím. Tak jsem si říkal, že takováhle fotka, to je přesně ta věc, která by mohla být v tom členství, že to nebudu nutně dávat na Facebook, případně na Facebook to můžu dát později, a že by to mohlo být tam na tom YouTube zajímavý. Abych se ke všemu vrátil, tak stavil jsem teďko počítač, nevím, už někdy před týdnem jsem ho předal, a právě mě překvapila tato grafická karta, protože jsem ji vybalil a byl jsem tak překvapený, jak vypadá, že jsem se musel kouknout na tu krabici, jestli jsem nedostal špatnou grafickou kartu. Já jsem se na Facebooku ptal, abyste tipli, co si myslíte, že to je za grafickou kartu podle pohledu? Tak se podíváme, jak jste hlasovali. Já jsem hlasoval, protože to vypadá jak 3080. Jinak naprostá většina lidí si myslela, že to je 3080 nebo 3070 i s variantama TI. Takže vidíte, že kolik to je? Něco přes 70% lidí si myslí, že to je 3080, 3070, 13 lidí, že to je 3060, 10% 3090 a zanedbatelné množství lidí, že to jsou nějaký slabší grafické karty. No, a je to 3060 Ti, což mě naprosto šokovalo, protože 2.8 piny je úplně šílený. 3060 Ti má oficiálně spotřebu 200 W. A abych vám trošičku vysvětlil, jak funguje spotřeba grafických karet a tyhle ty přídavné napájecí konektory. Je to tak, že v základu z PCI Express slotu můžete získat PCI Express slot, můžete získat 75 W. Z přídavného 6 pinu můžete získat 75 W a z 8 pinu můžete získat 150 W. Mám pocit, že Nvidia takový ten svůj totálně proprietární 12-pinový konektor, tak tím snad umožňuje prorvat 130 W nebo něco takového, ale teda ne 130, 300 W, ale protože to je absolutně nerozšířený, tak to ani nebudu zmiňovat. Co to znamená? Grafická karta, která má 2 8-piny a je v PCI Express slotu, tak to je 150 plus 150 plus tady z PCI Express slotu 75, ještě bych musel umět psát, toto plus, toto, tady to musím napsat správně. To znamená 375 W je teoretický možný příkon pomocí všech těch konektorů, což vůbec neodpovídá 200 W, co Nvidia uvádí normálně. Právě to bylo pro mě tak strašně překvapující, že jsem o tom vytvořil takovýhle příspěvek na Facebook a celkem mě překvapilo, že ze začátku celkem dost lidí hlasovalo pro tu 3060. Samozřejmě se nedá úplně vyloučit to, že některý lidi, ačkoliv jsem říkal, hele, nejde tady o to, jestli to řeknete správně, jde o to, jak se na první pohled myslíte, že to vypadá, tak je klidně možný, že některý lidi si řekli, a já to na to stejně přijdu, a potom strávili cávě několik minut, několik hodin tím, že hledali, jaká přesně grafická karta by to tak mohlo být. Takže Já si myslím, že tady v těch 15 hlasech může být 1, 2, 3 hlasy nějaký klidně nefér, že to zjišťovali úmyslně, než aby to bylo jenom odhad podle oka. Každopádně 375 W maximální možná spotřeba, přestože to je grafická karta, která má 200 W. Ale to je úplně typicky zase vidět, jak si některý uživatelé můžou udělat velmi mylné představy o spotřebě komponent, protože řekněme, některý výrobci neuvádějí úplně objektivní informace. Typu tady se ukážou 2 8-piny a potom někdo z toho může nabít dojmu, když máte 3090, potřebujete 1200W zdroj, což taky není pravda. No. Takže to byla jenom taková zajímavost. Dále, trička 2021. Já se podívám. Ty Facebook, jestli vám můžu ukázat Facebook, nebo jak se vám nazdílí jenom ten příspěvek. No, trička. Tak, jak se dá zobrazit jenom příspěvek?
Upravit příspěvek, připnout nahoru na stránku C, vložit. Hele, hele, to bude možná ono. Plugins, WebShare, Encrypted Media, Full Screen. Proč je tak strašně dlouhý? To je ono. Jo, tak tohleto tady asi můžu zobrazit. Takže toto je zhruba příspěvek, který jsem dal na Facebook, tak já vám to teďko přečtu. Takže blíže konec roku, tak musíme začít řešit slib, že od letoška budou nová trička každý rok. A protože ani v nejmenším nejsem grafik, chtěl bych poprosit komunitu o grafický návrh. Vaše návrhy prosím posílejte na info@xcomputers.eu s předmětem trička. Návrh by měl být nyní v PDF, aby mohl být v křivkách. Měl by používat 2 až 4 barvy, měl by obsahovat xcomputers.eu. O případných návrzích nejspíš budeme hlasovat na streamu o počítačích. Asi plánuju to udělat právě na tom příštím streamu o počítačích, to hlasování. Tvůrce nejlepšího návrhu dostane zadarmo až 3 trička. Byl bych rád, pokud by ještě přišly nějaké další návrhy, abychom skutečně mohli z čeho vybírat. Současný návrh je dobrý, ale když bude víc návrhů, tak je lepší. Lepší si vybrat ten lepší, než jenom si říct, OK, tohle je dobrý, protože nemáme jinou alternativu. Takže tak, dále, Windows 11. Windows 11 by měly být tak nějak aktualizace Windowsů 10, takže se tam, nečekám tam žádnou úplně velkou změnu, asi největší změna bude vzhledová. Když byly Windows 11 poprvé oznámeny někdy před 4 rokem, něco takového, tak byl celkem problém, jak Microsoft neúplně dobře komunikoval požadavky na ten nový operační systém a prakticky všem lidem, fakt, že prakticky všem, ten jejich nástroj pro vyhodnocování kompatibility sdělil, že jejich počítač není připravený na Windows 11, ačkoliv to klidně mohl být úplně nový počítač. Tak postupně Microsoft na některých těch požadavcích ustoupil. A teď máme novou informaci o tom, že pravděpodobně ty požadavky, které byly řečené, budou platit pouze, pokud budete dělat upgrade Windowsu. Zatím jsem podle mě zaznamenal jenom možnost upgradeu z Windowsu 10. Je teoreticky možný, že udělají možnost upgradeu i z Windowsu 7 nebo 8, ale to fakt nevím. Každopádně pravděpodobně, pokud budete upgradeovat z Windowsu 10 a nebudete nějakou tu věc, která tam tehdy byla celkem skrytá, splňovat, tak vám to zahlásí smůlička. Ovšem, vypadá to, že pokud uděláte čistou instalaci, tak tam tyhle ty omezení nebudou. Takže pokud uděláte čistou instalaci, tak můžete nesplňovat sebe víc podmínek a pravděpodobně se vám to nainstaluje. Tak to by mohlo být dost v pohodě. Asi ta největší změna, nebo ten největší problém, který předtím byl a bylo to celkem neprůhledný, byl požadavek na TPM, Trusted Platform Module, který nemají běžný počítače integrovaný. Ovšem, nový procesory mají možnost aktivovat firmwareový TPM. K tomu je potřeba v BIOSu změnit nastavení. Přímo tam je, ono se to jmenuje na každý základní desce jinak, na platformě Intelu se to jmenuje jinak než na AMDčku, ale obecně to bude něco jako firmware TPM nebo něco takového. Takže od té doby, co vím, že tenhle požadavek bude existovat, tak už to na všech počítačích aktivuju. A pokud by vás to zajímalo, tak to můžete taky udělat. Nicméně vypadá to, že pokud se budou dělat čistý instalace, tak to stejně nebude potřeba. Další informace máme od Intelu, že samostatné grafické karty, které jsme doposud znali pod názvem XE, se budou jmenovat ARC. Řekl bych, že to je dobrý, co se týká vyslovování univerzálně celosvětového, protože Angličani XE vyslovují podstatně jinak než Češi. Tak ten ARC je celkem dost dobrý. Trošičku drobnost je ta, že v současnosti, když vyhledáte, dejme tomu 9900K ARC s káčkem, tak ARC je taková intelácká databáze jejich procesoru. Takže Intel už má něco, co se jmenuje ARC, ovšem psáno s káčkem, teďko uvede něco, co je ARC psáno s C-čkem. Je to celkem jedno. Řekl bych, že naprostá většina normálních lidí o tom ARCu s káčkem ani neví. A názvy generací budou podle abecedy,
podle tady nějakých fantazy. Co to bude, tyjo? Nějaký povolání, dejme tomu povolání. A zatím je to ohlášený, že by to mělo přijít na začátku příštího roku. Další informace, které se postupně upřesňují, jsou ty, že Alder Lake, o kterém očekáváme, že vyjde pravděpodobně koncem roku, možná, že je pravděpodobný, že koncem roku vyjde jenom třeba jeden model nebo nějaký tři nejvyšší modely a až v příštím roce vyjdou i ostatní modely. Tak zatím máme oznámené informace, že ty procesory budou 8 výkonných jader a 8 úsporných jader. O tomhle tom, že to bude tahle ta architektura Big Little, že tam budou velký jádra a úsporný jádra, to už jsme taky věděli dlouhou dobu a teďko to máme upřesněný, že ten nejvýkonnější model by měl mít 8 těch výkonných jader, ty výkonný jádra by měly mít hyperthreading, to znamená 8 jader plus 8 vláken a k tomu by měly mít 8 těch úsporných jader. Je zajímavý to, že každý to, že jedno velký jádro, to výkonný jádro, je zhruba tak velký jako 8 těch úsporných jader, takže čistě co se prostoru na tom křemínku týká, tak 8 velkých a 8 malých zhruba odpovídá 10 jádru. Tím se zase vracíme k velikosti toho zhruba 10 jádra. Mimochodem měly by to být snad už konečně 10 nanometrový výrobní procesor vyrobený. Zajímavá věc je ta, že tyhle ty procesory budou mít v sobě dva paměťový řadiče, i s DDR4, i s DDR5. Je to takový zajímavý, asi oni nechtěli úplně spoléhat na to, že už budou DDR5 paměti na trhu, zatímco víme, tak pravděpodobně už budou na trhu DDR5 paměti, ale pravděpodobně budou klidně dvakrát dražší než DDR4 paměti. Tak je klidně možný, že vyjdou i nějaký základní disky s DDR4, ale řekl bych, že kromě nějakých prvních pár měsíců ty DDR4 základní disky nebudou rozšířený, takže rozhodně bych si, když už tuhle tu architekturu pořizovat, tak s DDR5 paměťme. Měly by tyhle ty procesory mít 16 PCI Express 5.0 linek. Na to bych řekl dvě věci. Za prvé, je to pouze 16 PCI Express linek. Nepočítá se do toho ten M2 slot. Zatímco současný procesory mají právě ještě navíc 4 linky rychlý pro první M2 slot, neboli to je 16 linek pro grafickou kartu, 4 linky pro M2 slot. Všechno jsou to PCI Express 4.0, tak tohle to by mělo mít PCI Express 5.0, ale v této vysoké rychlosti jenom pro grafickou kartu. Zatím nás to nemusí nějak zrušovat, grafické karty z PCI Express 5.0 ještě na trhu nejsou a i kdyby byly, tak to rozhodně nebude potřeba. Jako prakticky žádná grafická karta furt ani nepotřebuje 16 PCI Express linek PCI Express 4.0, takže dvojnásobná rychlost fakt není potřeba. Pro většinu grafických karet by stačily 4 PCI Express linky 5.0, aby to stejně nebylo omezený. Věc, o které jsem si tady udělal otazník, je, jestli to budou podporovat základní desky, protože pochopitelně dvojnásobná rychlost těch linek bude znamenat pravděpodobně vyšší požadavky na kvalitnější výrobu základních desek, takže je klidně možný, že budou uvedený základní desky, které řeknou podporujeme PCI Express 4.0 a ne 5.0 a pravděpodobně to bude levnější. Rovnou tyhle procesory mluví o integrovaném Thunderboltu 4, tak uvidíme. Celkově bych řekl, že teďko ta následující generace, neboli Alder Lake a Zen 4, přivede do mainstreamu USB 4, kteráž to zhruba odpovídá Thunderboltu 3. On je Thunderbolt 4, svojí rychlostí odpovídá tak nějak Thunderboltu 3, jenom to tam má nějaký, já si nepamatuju, nějaký alternativní streaming mode navíc, něco takového. Ale myslím si, že Thunderbolt 4 i Thunderbolt 3 má maximální rychlost 40 gigabitů za sekundu. Takže já si myslím, že Thunderbolt 4 by klidně mohl být po většině kompatibilní s USB 4 a myslím si, že v té nové generaci by se USB 4 fakt mohla rozšířit. Když už jsme u toho, myslím, že to jsem tam ani nenapsal, myslím, že jsem to, jo, tady jsem trošičku napsal, tak tady jsou dva obrázky, jak by to mohlo vypadat, tak když mezi nimi přepínám, tak vidíte, že se to liší především tady s tím USB 4. Takže za normálních okolností, co je tohleto? Socket AMP. Tohleto je asi přímo z procesoru. To vypadá, že přímo z procesoru. Tak tady máte nějaký linky, které by mohly vést do grafiky. A
je možný, že když tady ty 4 PCI Express linky obětujete, a stejně tak tady nějaký grafický linky, tak se vám, tak tam můžete dát přídavný USB 4 chip a to vám umožní tam umístit dva USB 4-kový konektory. USB 4 vždycky má tvar USB typ C. Takže uvidíme. Pravděpodobně toto znamená tyhle ty dva rozdíly, že ne všechny základní desky s Zen 4 procesorama, je to Zen 4, tak asi nebudou mít všechny USB 4-kový funkce. Pravděpodobně jenom některý to budou mít. Řekl bych, že zase naprosto většinu lidí to neomezuje, ale je dobrý, že už tato funkce bude, pokud ji budete potřebovat. Kde jsme to byli? To je ono. Tak, ty Xeony, Sapphire Rapids. Tohle to je generace Xeonu, která by měla být po tom Ice Lakeu. Doufám, že jsem nic nepřeskočil. Měl by to být stále stejný socket, ovšem měli by přinést víc procesorových jader. Když se koukujete na tuhletu nabídku Xeony, tohle jsou dvojprocesorový, možná takhle, ať je to jednodušší, takhle. Tak vidíte, že maximální konfigurace je 40 jader s hyperthreadingem, takže plus 40 vláken, zatímco ty nový procesory by měly mít až 56 jader, což je celkem výrazný navýšení. A taky by měly mít spotřebu až 350 W. Dosavadní tyhle ty procesory nejnáročnější mají spotřebu 270 W, takže dojde k slušnému nárůstu počtu jader i ovšem velkému, nebo celkem velkému nárůstu spotřeby. Když se to srovná se Zen 3 procesorama, který mají 64 jader, což je víc než 56 a zároveň mají 280 W spotřebu, což je méně než 350, tak jako z tohoto pohledu efektivity Zen 3 vypadá výrazně lepší. Taky by tyhle ty procesory měly mít nově 80 PCI Express 5.0 linek, zatímco dosavadní procesory mají jenom 64 linek PCI Express 4.0. Počkat, Ice Lake už není 8 kanálový, ta už není 6 kanálový, ten už je 8 kanálový. Taky by měly mít 8 kanálový DDR5 paměti, což je trošku zajímavý. Že to je stejný socket, ale bude tam jiný typ paměti, jo. Takhle na tohleto si ještě počkáme, tady bych byl trošičku opatrný. Já to možná dám takhle celý do kurzívy, protože se mi zdá, že některé informace tady jsou trošku podezřelé. Dále se podíváme na Zen 4, o Ryzenech už něco víme, přibudou tam 4 PCI Express 4.0 linky z procesoru, takže velmi pravděpodobně to bude tak. Doposud jsme měli k dispozici tyto PCI Express linky z procesoru, takže 16 linek pro, řekněme, hlavní slot pro grafickou kartu, 4 linky pro komunikaci s chipsetem a 4 linky pro první M2 slot. Takže bude možný, že když tam přijdou další 4 linky navíc, takže budete moct osadit třeba další M2 slot přímo z procesoru, a nebo taky bude možný tyhle ty 4 linky využít právě na dva USB 4 konektory, to by bylo celkem super. No, o těch USB 4 a USB-Cčku už jsem mluvil před chviličkou, bude to socket AM5, budou tam DDR5 paměti. Vypadá to, že chladiče by měly být rozměrově stejný, i když tady dojde k celkem podstatné změně, že doposud byly Ryzeny procesory s nožičkama a socket na základní desce měl v sobě díry, zatímco od tyhletý příští generace přejdou na LGA, Land Grid Array, že ty kontakty, že ty piny budou na základní desce, zatímco procesory budou mít na sobě jenom plošky. Takže zjednodušeně řečeno budou vypadat podobně jako mainstreamový procesory Intelu v současnosti. A vypadá to, že AMDčku uvažovalo i o 24-jádrových modelech, ale pokud Intel nepřijde s něčím strašně překvapivým, tak pravděpodobně AMDčko nebude mít potřebu vystříhat si všechen prach a 16-jádrový model proti intelovskému 8-jádrovýmu plus 8 těch malých jader by měl asi ještě furt stačit. Uvidíme pochopitelně, co přijde. No, už ten Alder Lake, který teďko přijde, podle prvních informací vypadá, že by měl být dost slušně konkurenceschopný proti dosavadním procesorům, neboli dejme tomu 5800X, což je 8-jádrový procesor AMDčka. Je klidně možný, že v některých multithreadovaných aplikacích to bude
vyrovnávat, možná, že i překonávat 5950X, nebo ten 16-jádrový procesor. Ale AMDčko někdy před pár měsícema mluvilo o tom, že plánuje právě ty 3D stackovaný Ryzeny, který by údajně měly přinést nějakých 10 až 15% výkonu navíc. Čímž by zase AMDčko mohlo trošičku překonat Intel. Já bych řekl, že je to super. Vypadá to, že konečně po další době zase budou ty obě dvě procesorové rodiny celkem vyrovnaný. Takže by to mohlo znamenat trošku cenový souboj a z toho budou pochopitelně těžit zákazníci, protože budou mít o něco levnější procesory. To bude super. Další informace máme o Epicách příští generace, takže Zen 4 Epiky měly by mít úplně nový soket, který bude podstatně větší. Dosavadní soket měl zhruba 4000 pinů, nový soket bude mít zhruba 6000 pinů. Těch rozdílů je tam několik, jeden z hlavních rozdílů je, že tam bude 12-kanálový řadič, zatímco dosavadní Epiky měly 8-kanálový řadič, takže to vysvětluje ten hlavní nárůst počtu pinů. Jinak mělo by tam být 128 PCI Express linek, což je stejný jako doposud, ovšem měly by být PCI Express 5.0, to není překvapivý. S tím, že by mohli umožňovat až 160 linek pro dvouprocesorové konfigurace. Já jsem to pravděpodobně někdy vysvětloval, ale zkusím vám to namalovat znovu. Takže, připravte se na to, že jsem hrozně dobrý malíř. Takže máme procesor Epic. Abych to namaloval nějak rozumně. A ty procesory, mají 128 linek. Jak to uděláme? Po 16 linkách, jo? 1, 2, 3, 4, kolik to je? 64. A 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Takže tak. A teďko berme v úvahu, že tam je pouze jeden procesor. Nebo procesor tady nalevo, který má tady 64 linek, tady 64 linek. Tím pádem umožňuje připojení až 128 PCI Express linek. Zatímco v dvouprocesorové konfiguraci některé ty PCI Express linky, ty procesory používají i pro komunikaci mezi sebou. Neboli tyhle linky, které jsou mezi nima, ty jsou využitý pro komunikaci mezi sebou. Tím pádem navenek jsou vidět jenom ty vnější linky, takže 64 a 64. Takže obzvlášť první generace a druhá generace Ryzenů měla, těch Epiků, měla k dispozici maximálně 128 linek. Ovšem, abych to zase nespočítal blbě, ovšem tím, že jsme přešli z PCI Express 3.0 na PCI Express 4.0, tak to zdvojnásobilo rychlost komunikace. To znamená, že dvě linky, nebo dvě tyhle ty čárky, s tou dvojnásobnou rychlostí komunikace odpovídají původní rychlosti komunikace čtyř těchhle těch čárek. Tím pádem už od této generace od této generace už některé tyhle ty procesory právě umožňují udělat to, že nepoužívají úplně všechny ty linky pro komunikaci s procesorama, ale právě některé ty linky, které dřív byly využitý pro komunikaci mezi procesorama, jsou vidět ven. Já jsem to asi udělal blbě, ne? Ten má být 3 a takhle to má jít. Myslím, že jsem to udělal blbě. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 krát 16, kolik to je? 12 krát 16, 192. To jsem udělal blbě. Takže jenom jednu linku to smaže. To znamená, že tady jsou 3 ty čárky. Tím pádem pořád je ta rychlejší komunikace, než byla v té první generaci, protože snížili jsme na 3/4 počet linek, ale zdvojnásobili jsme rychlost. Když se na to podíváme, takže máme 3/4 linek krát dvojnásobná rychlost, takže máme pořád o polovinu vyšší rychlost komunikace než dřív, ale máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 16 linkových čárek, to znamená 160 PCI Express linek. Tak tato věc byla, já nevím, jak moc oficiálně podporovaná už i v současných Epikách, ale vypadá to, že od příští generace to bude hodně oficiálně podporovaný.
Ty procesory by měly narůst na 96 procesorových jader, tím pádem by mělo dojít k polovičnímu nárůstu počtu jader ze 64 na 96, což by klidně mohlo znamenat o polovinu větší výkon. Samozřejmě DDR5 paměti tomu trošku pomůžou a taky dojde k nějakému nárůstu výkonu architektury. Takže ty procesory by mohly být skutečně hodně moc výkonný. A taky tím, jak budou mít hodně jader, tak je pravděpodobný, že naroste spotřeba. Už se blížíme ke konci, ten Radeon 6600, to už jsme podle mě, to jsme řešili minule. Takže Threadripper 5000, o těch už očekáváme, že vyjdou na trh zhruba tak rok. Takže jenom zopakuju, Zen 3 procesory, očekáváme, že ty normální Threadrippery ty vyjdou ve 24, 32 a 64 jádrový variantě, to je totéž jako současný Threadrippery 3000 a zároveň Threadrippery Pro, což jsou takový ty kříženci mezi Threadripperama a Epicama, neboli neumožňují přetaktování, ale mají 128 PCI Express linek a 8-kanálový paměti a podporu registrované paměti, tak tyhle ty Threadrippery vyjdou v 12, 16, 24, 32 a 64 jádrový variantě. To je tak všecko. Takže pokud by vás někoho něco zajímalo, dejte vědět. Ještě pokud se teďko někdo přišli nově, tak řeknu, že můžete si pořídit předběžný přístup na náhled stránek za donate 250 Kč, když tak pod streamem je tlačítko nějaký donate nebo PayPal nebo jak tak se to bude jmenovat. Jdeme se vrhnout na dotazy v chatu. To bylo hodně novinek, ne? Cože, už jsme skoro u konce času, cože? Zvuk je v pohodě, ahoj, ahoj, ahoj. A Lubokuvo? Nebyl jsi Lubokuvo dřív? Přeměnoval ses, anebo seš jiný člověk? Každopádně já děkuju, zdravím. Jsem zvědavý na ty nové stránky. Já ti moc krát děkuju za příspěvek. Tak. Ahoj, ahoj, ahoj. Tady jsme něco testovali. Díky za tvé streamy. Jsem rád za podporu a je 36 měsíců. Už tady máme dva tříletý subscribery. Hodně dobrý. Hluchý streamer, něco tě zablokovalo, nevím co. Stop spamming caps. Jaký máš názor na grafiky Intel Arc? Je vysoce neprofesionální mít konkrétní názory na nevydaný produkty. Je to nevydaný produkt, o němž v současnosti víme asi tak marketingové informace, jakože jak se bude jmenovat. Můžeme očekávat, že bude mít výkon kolem 3070, možná 3080, to pouze očekáváme. Netušíme nutně, jakou to bude mít spotřebu a už vůbec netušíme, jak to bude kompatibilní s hrama, jestli to bude v něčem problematický. Takže obzvlášť u úplně nového hráče na trhu jsem opatrný dělat nějaký velký závěry, takže nebudu se k tomu zatím vyjadřovat. Dá se od toho očekávat, že pokud přijde další hráč na trh, že by to a bude mít rozumně konkurenceschopné produkty, které budou stabilní a tak dále, že by to zase mohlo stlačit ceny dolů. Takže pokud všechno půjde hladce, mělo by to být super. Myslíš, že grafiky půjdou nahoru, když se zvedají kryptoměny, nebo to nevím, kryptoměny vůbec neřeším. No, 3060, ty máš GTX 1050 Ti, to se pravděpodobně ještě pořád vyjadřuješ k tomu obrázku. Myslím, že to je 3060. Takže plánu poskládat počítač z těchto komponent. Je něco, co bych si měl změnit? Takže nějaká X570F. Ryzen 3900X, jo. Tak jestliže to je nový počítač, no já si nejdřív přečtu všechno ostatní. Chladič nějaký 240 mm all-in-one. 32 GB RAMky, Radeon 5700 XT a 750 W zdroj na hraní a streamování. Takže já tam vidím pár trošku neúplně vybalancovaných věcí. První věc, X570 není potřeba prakticky na nic. Pokud neplánuješ mít vícero PCI Express 4.0 SSDček, tak to prakticky na nic nepotřebuješ, protože B550 ti stejně umožňuje PCI Express 4.0 do prvního slotu a
jakože na grafickou kartu a do prvního M2 SSDčka. Takže nejseš prakticky ničem omezený, obecně bych doporučil B550 platformu. Co se týká toho procesoru, tak to zase naopak je už jednu generaci starý procesor. Samozřejmě záleží na ceně, je možný, že ho někde seženeš výrazně výhodnějc, tak si řekneš proč ne. Obecně bych řekl, když si vybíráš nový počítač, spíš bych doporučil nejnovější procesory, ale je jasný, že to může být omezený cenou. Tenhle ten chladič pravděpodobně se ti líbí, jako tenhle ten procesor by byl uchladitelný i nějakým normálním 120 mm vzduchovým chladičem. Paměti jsou v pohodě, zase grafická karta 5700 XT je celkem starší. Takže to neznamená, že by byla špatná, ono výkonem odpovídá, myslím, že zhruba 3060, takže není to špatná grafická karta, jenom mě trošku překvapuje, jestli vůbec je možný nějakou takovouhle kartu teď koupit novou, tím si nejsem úplně jistý. 750W zdroj v pohodě, zase tuhle tu sestavu by v pohodě utáhnul nějaký 500-600W zdroj, 750 není nic špatného. Takže na první pohled já bych jenom ušetřil na základní desce a podíval bych se, jestli ti potom třeba nezbydou peníze na novější procesor, ostatní věci jsou celkem v pohodě. Která GPU je lepší? Co to je lepší? Nemám 250 korun, budu platit jeden dluh, dědám všechno a budu bez dluhu. To je dobře, nebuď zadlužený. Jak vidíte použití disku pro kamerové sledovací systémy, například CD Skyhawk v běžném počítači? Je to problém, mají mít upravený firmware pro svou funkci, jsou schopné uspávání ve Windowsu desítkách. Nevím o tom, že by nebyly schopné uspávání, myslím si, že to je normální funkce. Co se týká těch úprav firmwareu, oni teoreticky tyhle ty disky by měly být optimalizovaný, protože neustále zapisujou. Já jsem to nějak netestoval, ale celkově považuji za celkem normální nasový pevný disky, takže úplně v klidu bych tyhle ty Skyhawky použil. Rozhodně jsem je už několikrát použil a nevnímal jsem žádný problém. Ahoj, Dual Epic plus 10 grafických karet se nedá složit tak, aby tam šel GPU rendering přes všechny grafické karty a CPU výpočty se všema vláknama. Jde to složit? Hele, to je strašně málo dotazů, já jsem tak strašně, a tak máme dost času za sebou, já jsem tak strašně dlouho mluvil o novinkách, že všichni asi byli zaskočení a poslouchali a nepsali nic do chatu. Zdravím, rád bych udělal menší upgrade pro 1080p 144Hz hraní. Ryzen 2600 už dosluhuje a FPS nejsou stabilní. Rozhoduji se mezi 10700F, 10600KF nebo 11600FK. Při konkrétní hra jede prostě lépe na Intelu. Desku jsem už koupil od známého za dobrou cenu ze 490 a nevím, který z těchto procesorů dává největší smysl. Poměr cena výkon, jaký názor mám já. Tak, já nevím, jestli jsou to všechno šestijádrový procesory. Já bych typnul, že asi jo. Jeden. Možná, že ten první nebude mít hyperthreading a ty další dva, jo? Pokládám, že by to mohlo být, jakože buď to bude jenom o frekvenci, tady právě jako hledám ten ARC, ten co máme, ARC Intel, ARC Intel a ARC Intel, podíváme se na rozdíly, takže tady máme 6.12, 6.12, 6.12, takže to je všechno stejný, no, takže rozdíl je, že toto je, ty desítkový procesory jsou trošičku starší architektura, ale jak jsme viděli, tak to není zas tak zásadní. Jako trošku lepší efektivita je u té 11-kový řady, ale ne tak zásadně. Takže potom se můžeme podívat na frekvence, to je celkem důležitý. Tady když se podívám, tak ten 10400 má relativně malou základní frekvenci. My, co si budeme povídat, když ty procesory jsou slušně chlazený a není na nich zrovna nějaký AVX 512 nějaká zátěž, tak oni běží celkem dost blízko té turbo frekvenci, takže to by asi neměl být problém, ale jako i rozdíl v turbo frekvenci je celkem velký. Tu cenu úplně neznám, tady dlenc je. Takže to si musíš rozhodnout ty, ale v té frekvenci je celkem velký rozdíl. Další věc je, že tento procesor není možný přetaktovat, tenhle ten je odemčený, takže ten s trošičkou hraní by si na nějakých 5 GHz, možná něco přes 5 GHz, asi měl být schopný dostat.
Co se týká tohle procesoru, tak to je celkem prašť, jako uhoď. Ten 10600, jako ten 11600. Frekvence velmi podobný, takže to bych zas tak neřešil. A vypadá to, že i cena je velmi podobná. Takže zas tak bych to neřešil. Asi pokud na to máš, tak bych nebral ten 400 procesor, ten má výrazně nižší frekvence a tyhle ty procesory už jsou celkem jedno. Jenom si dej pozor, jak to je ze 490 základní deska za prvé. Pokud by si chtěl používat ten 11 000 procesor, tak určitě si nejdřív zjisti, jestli máš BIOS, který ten nový procesor podporuje. Pokud ne, tak než tam ten procesor dáš, tak ten BIOS aktualizuj, jinak by ti to nejspíš nenabootovalo. Druhá věc je PCI Express 4.0 na M2 slotu podporuje pouze tenhleten 11 procesor, ale pouze pokud tenhleten procesor, ta základní deska má přímo ten slot, který je vyvedený z procesoru. To zdaleka neměli všechny ze 490 základní desky, tak jenom počítej s tím, že je klidně možný, že kvůli té ze 490 se můžeš být omezený na PCI Express 3.0 SSD. To není prakticky žádný problém, jenom abys to věděl. Dobrý podvečer, čau Petrovi, bral bys 11600. Mám jednoduchý vkus, spokojím se vždy s tím nejlepším. Potřebuji výrobcové základní desek k výrobě desky, která podporuje nějaký konkrétní procesor, nějaký informace o něm od Intelu nebo aspoň od výrobců čipů. Hele, úplně přesně to nevím, ale předpokládám, že nebo určitě budou potřebovat od Intelu nějaký informace ohledně BIOSu. A potom bych řekl, že především půjde o nějaký vlastnosti ohledně napájení. No, a to je podle mě tak všecko. Rozhodně v tomhle tom já nejsem ani v nejmenším odborník, takže to jsou věci, jak já si to představuju, ale víc ti k tomu nejsem schopný říct, všecko bych se jenom vymýšlel. Chtěl bych se zeptat, jaký je rozdíl mezi gigabitovým LAN konektorem a 2,5 gigabitovým konektorem. Rozdíl je maximální rychlost. Tenhle ten gigabitový konektor ti protlačí maximálně 1 gigabit za sekundu, 2,5 gigabitový ti protlačí maximálně 2,5 gigabitu za sekundu. Obecně řečeno, já nejsem fanoušek těchto polovičatých řešení. Už máme, já nevím jak dlouho, 10 let, nebo jak dlouho máme ten G-based wiki. Jak dlouho máme 10 gigabit na... Kde jsou nějaký roky? 2002, jo? No, cože? To se není možný, ne? 2009. Ten G-Base T. Over... Tested pair. No, tak vypadá to, že 10 gigabit je na trhu fakt dlouho. A připadá mi pošahaný. Poté, co máme mnoho let na trhu 1 gigabit a 10 gigabit, se vracet k nějakým polovičním cestám 2,5 a 5 gigabitu. Řekl bych, kde není potřeba vysoká rychlost, použijte gigabit. Kde je potřeba vysoká rychlost, použije se 10 gigabit. Tvořit tyhle ty polovičatý specifikace, já fakt nejsem zástupce toho. Navíc tím, jak je to relativně nová věc, tak možná, že na to máš připravenou síťovku na základní desce, ale velmi pravděpodobně na to nebudeš mít switch. No. Řekl bych, že jenom problémy. Ano, 10 gigabit pravděpodobně bude o něco dražší, ale zase bude rychlejší. Kompatibilní, poběží na rychlosti, tak. Když máš Wi-Fi router podporuje gigabit, tak to bude fungovat. Velmi pravděpodobně by mělo na rychlosti 1 gigabit. Mohl bys ve zkratce vysvětlit druhý USB 3, USB 3.0 3.1 z hlediska barev a výkonu pro napájení. Myslím za to, že černý jsou USB 2, zkrátku Super Speed, což nedává smysl, barvy už neplatí. Barvy nikdy nebyly oficiálně standardizovaný, že to je jenom tak a jinak ne. Řekl bych, že obecně černý konektory spíš USB 2.0, modrý spíš USB 3.0, takový světle modrý spíš USB 3.1, ale není to pravidlo, je to taková konvence, ale ne, že to tak je definovaný a že to tak vždycky je. Rozhodně to může být tak, že někde můžou být konektory žlutý, někde můžou být červený, někde můžou být zelený a můžou mít libovolné rychlosti.
Já nevím, jestli jsem o tom udělal video, já zase možná takhle nakreslím. Hop. Takže USB 2, to je stará, to není moc potřeba řešit. USB 3, jak to uděláme? 5 gigabitů, GBPS. GBPS. 5 gigabit, 10 gigabit, 20 gigabit. Takže, toto vyšlo pod názvem USB 3.0. Potom vyšlo USB 3.1, USB 1. Potom vyšlo USB 3.1. Potom vyšlo USB 3.2. Já nejsem vůbec odborník na to, jakým způsobem nějaký tyhle ty certifikace a definice fungují, ale USB 3.1 obsahovala už i definici USB 3.0. Takže když vyšlo USB 3.1, tak toto se najednou začalo nazývat i USB 3.1 Gen 1. Toto se začalo jmenovat USB 3.1 Gen 2. Takže když nějaký prodejce základních desek chce vypadat, že má strašně, strašně rychlý konektory USBčkový, tak napíše, že má 10x USB 3.1. Jenomže ono to může být rychlost tato původní USB 3.0. Záleží tam, co to je za tu generaci. A potom, aby to nebylo jednoduchý, tak vyšla USB 3.2 a tady tomu začali říkat USB 3.2 Gen 1. Ty seš USB 3.2 Gen 2. A aby to bylo ještě jednodušší, tak toto je nově USB 3.2 Gen 2x2. Ano, je to skutečně takhle jednoduchý, takhle přehledný. Kdo takovouhle specifikaci názvu schválil, by zasloužil nějakou lekci marketingu pořádně. Nikdo normální tomu nemůže rozumět. No, takže tak. Takže já myslím, že už to tam takhle uvádím. Když se schválně kouknete tady, uvádím to tam. Takže schválně třeba tam v tom konfigurátoru se 4 grafickými kartama a Xeonem, tak tam u základních desek právě píšu. Zezadu má počítač konektory 1x USB 3.2. Já právě dodržuju tohleto pomenování, ten první sloupeček, neboli kde to bylo ta rychlost poprvé uvedená, tak to pomenovávám. Ale právě kvůli tomu, že to může být pro někoho matoucí, tak jsem tam teď nově začal právě přidávat i tyhle ty informace, že to je USB 3.2 v závorce 20 gigabitů, potom 4x USB 3.0 v závorce 5 gigabitů. Honzo, budeš stavit DDR5 počítač pro sebe? Takže, trošičku... Já pochopitelně pořád rozmýšlím, jak to bude s tím mým počítačem, ale jedna z věcí, ke který jsem trošičku rozhoupaný, je, že pochopitelně musíme počkat na to, jak budou uvedeny ty procesory. Jednak Ryzeny, ty 3D stackovaný, to znamená pravděpodobně do 16 jader s nějakým tím o 15% teoreticky vyšším výkonem. To by bylo zajímavé. A jakým způsobem vyjdou Threadrippery. Počítám s tím, že obě dvě tyhle ty platformy pořád vyjdou s DDR4 paměťma. A už teďko víme, že to je totálně slepá větev, že to je poslední generace DDR4 platform. A to je argument, proč se mi nechce dávat zas tak strašně moc peněz, třeba 55 tisíc do 32-jádrovýho Threadripperu. Takže trošku začínám uvažovat o tom, že bych si nepořídil 32-jádrový Threadripper, ale že bych si mohl pořídit třeba 16-jádrový ten 3D stackovaný Ryzen, což by mi mělo ne přidat víc jader, ale měly by ty jádra být asi výkonnější než to, co vyjde na Threadripperech. Pochopitelně je teoreticky možný, že nevyjdou 16 jádra 3D stackovaný. To nikde nikdo neslíbil. Zatím to, co jsme viděli někdy před tím čtvrt rokem, to bylo na 12 jádru a AMDčko říkalo, že tuto technologii uvede u svých nejhigh-endovějších procesorů, takže se dá očekávat, že to bude tak nějak u těch nejdražších. Takže je možný, že to třeba nejdřív vyjde jenom na Threadripperech. Uvidíme.
No, tak jenom abyste věděli tyhle ty moje úvahy. Velmi pravděpodobně budu dělat tenhle ten upgrade dřív než z DDR5 paměť má, ty vyjdou pravděpodobně příští rok. Neplánuju upgradeovat na tuhle tu intelátskou platformu, na ten Alder Lake, která asi vyjde letos, ale bude mít a asi už bude moct mít DDR5 paměti, to neplánuju. Takže tak, bude to DDR4 a ještě se uvidí podle toho, jaký ty modely vyjdou a kolik budou stát. Jseš hluboko, bo já jsem si říkal. Ty si děláš srandu pro Alfa přístup na tvé stránky za peníze? To je úplně mimo realitu, co se ti nelíbí? Já jsem, úplně na začátku jsem říkal, všechny tyhle ty věci budou ukázané pravděpodobně o týden později zcela bezplatně. Pokud se ti to nelíbí, nemusíš to využít. Ale nadávat na něco, co ty sám neplánuješ využít, co to jako je? To je, co? Mně nechutná lilek, no tak taky nepůjdu k trhovci a nezačnu mu nadávat. Vy prodáváte lilek, teď to je hnusný. Proč? Jako, když se mě to netýká, tak to neřeš, ne? Nekomentuj to. Takový člověk, abys rád potkal? Už dva lidi to o tom měli zájem, takže můžeš se s nima potkat klidně teďko v chatu. Kde je ten link na tvojí stránku? Tady. xcomputers.eu. Teďko ti dávám do chatu link na tohle, co vidíš. Musíš zaplatit 250 korun. Ano. Prý bude 390, super. Ano, o tom jsem taky slyšel, ale když jsem se na to koukal, jak to vypadá, bude tam možná pár výpočetních jednotek navíc. Podle nárůstu počtu výpočetních jednotek to vypadá, že výkon by mohl narůst tak o nějaký 2, možná 3%. Takže je to tak nezajímavý, že jsem to ani nebral jako novinku. Pokud to náhodou vyjde, no tak tím nahradím 3090, pokud to bude nějakým způsobem dávat cenově smysl. Pokud nevyjdou, tak nebudu nic řešit. Je to tak strašně malý rozdíl výkonu, že to stejně nikdo nepozná. Tohle to spíš bude pro pocit, mám to nejlepší. Může v dnešní době nějakou výhodu Xeon? Může mít v dnešní době nějakou výhodu Xeon V3 z roku 2014, například proti 1700K? Jestli je Xeon v něčem proti obyčejnému procesoru zajímavý, jde o sestavu pro grafiku. Obecně Xeony nejsou kouzelný prach. Xeony jsou stejná architektura, jako byla v danou dobu. Nevím co to bylo tehdy za architekturu. A hlavní rozdíl je ten, že podporují víc paměti. To je téměř jakože registrovaný moduly a tím pádem víc paměti. To je v zásadě jediný rozdíl. Jinak mají nevýhodu ve frekvenci, nevýhodu v ceně, když srovnáváme tehdejší procesor. Takže v zásadě jenom s paměť má je výhoda. Tomac má podporu 4.0 i pro M2 slot, i pro grafickou kartu, musíte Rocket Lake. Dobrý. Nemusíš stránky X-Computer, jsou normálně přístupný, ta platba za stránky, kterou nejsi zveřejněný, jelikož je na nich nový design. A zatím jsou v zcela vývojovém stádiu. Chlapi, kde je odkaz na ten nový web? Není odkaz na nový web. Já jsem říkal, že předtím, než bude příští stream o počítačích, neboli odhadem za 3 týdny, to vymyslíme za chviličku, tak já bych řekl, že třeba týden předtím těm lidem, co teďko rozeslali, pošlu na e-mail, přes který donatili na ten PayPal, tak jim pošlu odkaz na ty stránky. Takže teďko se tam ještě odhadem 2 týdny bude něco vyvíjet, doufám, že tam vychytáme nějaké chybičky, potom vám pošlu ten odkaz a budete se na to moc podívat. Já k tomu ještě udělám asi nějaký průvodní video, který nebude veřejný, to přijde jenom těm lidem, kteří právě přispějou, a tam představím nějaký ty funkce, jaký tam jsou, řeknu vám věci typu, kdybyste našli nějaký bugy, prosím reportněte je úplně ideálně, natáčejte to, jak ty stránky procházíte na video, abych třeba viděl, jak se tam ty lidi chovají, případně kde můžou mít nějaký problémy. Kde ti to nám přesně tak, AJ Rocket, ahoj. Děláš si stránku úplně sám, nebo to někoho máš? Vůbec si nedělám stránky sám, já nejsem ani v nejmenším programátor. Já jsem si dělal, tak jako někdy v roce 2005 jsem si udělal nějaký stránky, které byly HTML, nějaký framey tam byly,
a to je všecko. Od té doby jsem si stránky nedělal, myslím si, já nevím, kdy jsem měl první tak nějak nový stránky, 2008, myslím, že asi 2006. Myslím, že tak nějak asi 2008 jsem měl stránky nový, asi něco takového. No a ten layout v zásadě tak, jak to bylo tehdy vytvořený, tak to vypadá teďko. Trošičku se změnil design těch věcí, které jsou teďko oranžový, to vypadá předtím jinak. Ale jinak ano, toto je povětšinou vzhled z roku jako 2008. Na WebArchive je tam od roku 2006. No, tak to asi byly ještě ty framey. A to asi byly ty první stránky, které jsem si ještě dělal já. Ale potom, jakmile to zašlo být nějakým způsobem, to asi ještě nebylo úplně dynamický, ty 2008. To je, jako věc, která tam možná byl nějaký poptávkový formulář, ale mám pocit, že už i kolem toho roku 2006-2007 jsem tam měl nějaký formulář. S tím mi podle mě pomohl spolužák, a tak jako byl tam jeden formulář. A potom, nevím zase, v jakém to bylo roce, plácnu, v roce 2011 třeba, ty stránky byly totálně přeprogramované. Sice furt vypadaly podobně, ne-li stejně, ale byly úplně přeprogramované, že jsou dynamický a já mám administraci, jakože třeba tady, když kliknete na nějaký konfigurátor, tak já ovládám, co se tam zobrazuje za konfigurátory, jak se jmenujou, jaký jsou tady komponenty, jaký jsou ceny, co tady vůbec bude nabídnutý nebo ne, z čeho můžete vybírat, jaký se ukazují ty hvězdičky, to všechno se dělá v administraci. A to, co vy vidíte, je možná 5% těch stránek. Jako mezi 2 a 5% stránek je to, co vidí člověk, proti tomu, co tam vidím já. Jsem rád, že se konečně od roku 2006 ten web update, ne? Není to úplně 2006, já bych řekl, že tak jako 2011 nebo něco takového, kdy vznikly tyhle ty celkem dynamické stránky. Stačí 600W zdroj na 2070? Ano, v pohodě. Koukal jsem se na, já vlastně to už si říkal, má mít 21 GB, takže možná 6%. Uvidíme, že jako vždycky záleží na tom, jestli je zrovna nějaká zátěž omezená paměťma, tak možná, že paměti narostly o 6%, ale zase třeba ty výpočetní jednotky, ty narostly o nějakých 24%, takže pravděpodobně pravda bude někde mezi tím a ještě uvidíme, jak se to bude schopný uchladit. Ale to já jsem neudělal konec dotazů a furt přicházejí, nevadí. Chtěl bych na svoji 2080 Ti hodit vodní chlazení. V záběru ti teploty vyletí na 82 stupňů, kde jsou ventilátory nesnesitelně hluční. Můžeš ti poradit s výběrem, co se týká vodního chlazení, tak jsem like. Zda koupit, ale jaký all-in-one nebo se skládat z komponentů od IK. Okolo IK nevím absolutně vše, co budu potřebovat. Děkuji moc. Já nedoporučuji konkrétní věci a pouštět se do vodního chlazení, pokud tomu sám nerozumíš, bych úplně nedoporučoval. Myslím si, že budeš mít lepší to pořádně profoukat stlačeným vzduchem a případně si odizolovat počítač, než se pouštět do něčeho takového. Nebudu ti s tím pomáhat, promiň. To je příliš velká věc na to, obzvlášť 2080, na to, aby se v tom hrabal někdo, kdo tomu úplně nerozumí. Řekl bych, že tím, že ti to neříkám, tě ještě navíc trošičku chráním. Shunt zdroj, chief tech. Cože? Trochu šum. Já se samozřejmě bavím jenom o kvalitních zdrojích. Kdybych nebyl student a měl kompa, tak ti hned něčím přispěhu, ale bohužel nemám ani jedno. Úplně v pohodě, jako tohle to je pouze možnost, kterou nabízím a vůbec nikdo ji nemusí využívat. Jak jsem říkal, týden, pravděpodobně zhruba týden na to, co tyhle ty lidi s předběžným přístupem na to budou mít přístup, tak to uvidějí i všichni ostatní. Takže je to pouze nadstavba, kterou nabízím, ale vůbec nikdo ji nemusí využívat. Je to jenom pro lidi, kteří nějakým způsobem mají a chtějí přispět. No, mám Fortron, kup si dražší pastu a máš to. Zase, tato rada už vyžaduje to, že člověk tu grafickou kartu rozmontuje a něco s ní bude dělat. To je riziková věc. Samozřejmě jsou to všechno rady, které můžou pomoct. Stejně tak osadit to vodní chlazení velmi pravděpodobně strašně moc pomůže. Ale řekl bych, že úplně normálnímu člověku radit rozmontovat grafickou kartu sebou nese mnohem víc rizik, než
sundej si chladič z procesoru a dej si tam novou pastu. U toho procesoru, obzvlášť u Intelu, to prakticky nic nedá zkazit. U AMDčka člověk to může vytáhnout a vohnout nožičky, ale u grafické karty tam může být hromada šroubků, může urvat nějaký konektor, tam může být víc problémů. Bude zbytečná komplikovaná na údržbu. To bych neřekl, že je komplikovaná na údržbu. Já bych řekl, že jak dlouho já stavím počítače s vodním chlazením. Podíváme se. 2015, 16, něco takového, playlisty. S vodním chlazením. Takový ten červený byl první. Počkat, že bych ho neměl natočený. Tohle vypadá, že nějaký bílej. Co to má za barvu? Takhle to je první díl, druhý díl. Jsem si říkal, že to má být červený, není to červený. Šup. 2017 v lednu. Já si nejsem jistý, jestli jsem to začal stavět v 2017 nebo už 2016. Každopádně něco takového, což je před 4 lety. A nemůžu říct, že by byla potřeba nějaká speciální údržba. Já už teďko celkem dost aktivně nedoporučuji matné barvy, takový ty neprůhledný pastelový, protože ty se celkem usazujou a ty skutečně je dobrý hodně vyčistit. Ale když tam člověk má čirou kapalinu, tak není potřeba prakticky žádná údržba. Hold, jednou za čtvrt roku na to člověk koukne, kolik mu zbývá kapaliny v rezervoáru. Když tam je polovina nebo méně, tak tam doplní kapalinu. To je tak všecko. A dejme tomu jednou za 2 roky, což většinou ani není potřeba, tu kapalinu vypustí a zase napustí novou. Vypustí, propláchne destilkou, napustí tam novou kapalinu. A já jsem se ještě nesetkal s tím, že by byl nějaký problém. Ani u těch počítačů, co tam mají neprůhlednou kapalinu. Řekl bych, že jsem vysloveně vyměňoval kapalinu pouze u jedněch lidí, který... Co oni tam měli? Myslím, že to jenom chtěli nějak vyměnit. Jakože já jsem se na to koukal, to byla čirá kapalina a je pravda, že tam nějaký atomový ponorky v tom měli, ale bylo jich tam celkem tak málo, že podle mě další rok, dva by to v pohodě fungovalo. Takže podle mě za ty 4 roky jsem jednou vyměňoval kapalinu někoho a párkrát jsem doplňoval kapalinu. Takže nemůžu říct, že by byla potřeba nějaká výrazná údržba, když to člověk postaví pořádně. Já tě sleduju od začátku. Super. Ne. A co? 4 roky v pohodě vydrží a odchází čerpadla, pokud chce fancy kapalinu. S tou kapalinou, jak říkám, tam je potřeba se držet při zemi. Pokud tam člověk chce nějakou kapalinu, která buď, jak se tomu říká, zeslizovatí, anebo v sobě má nějaký pevný částice, který se někde usadějí, to může být problém. U těch čerpadel, kolik to je, 2017, to je něco jako 5 let? 17, 18, 19, 20, 21, no. Takže už skoro 5 let a nikdo nehlásil žádný problém s čerpadlem, vůbec žádný. Takže je možný, že mám štěstí, nebo je naopak možný, že typicky se informace o problémech s čerpadlama možná moc zveličujou, protože lidi, kterým čerpadlo funguje, to nebudou hlásit. Zatímco lidi, kteří budou mít nějaký problém, to budou hlásit. Takže potom, když se sejde 5 lidí z 10 000, kteří řeknou, jo, já mám problém s čerpadlem, já taky, tak někdo, kdo si to přečte, si může udělat závěr, jsou problémy s čerpadlama, přestože to může je velmi ojedinělá věc. Já na to nemám dostatečně velkou statistiku, abych to dokázal říct úplně přesně. Když se koukám na těch stránkách na sestavu nejúčinnější herní Intel, tak ta zbylá částka za vodníka a tvou práci. Já vůbec nebudu řešit ceny, myslím, že jsem už několikrát dost oficiálně říkal, moje marže je zhruba 20% ceny plus DPH, pokud to někomu nevyhovuje, nemusí si ode mě kupovat počítač, vůbec to nikomu nevnucuji. Tak, vymyslíme, kdy bude příští stream o počítačích. Takže 5., 12., 19.
Podívám se, jestli na 19. nemám něco naplánovaného, abych asi načkat, co je tohleto. Dobrý. 19.9. bude příští stream o počítačích, bude to číslo 100. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se příště.